Tak. Dobrý večer. Dobrý večer. My jsme také přišli zkontrolovat ten váš pec, bo to dýmil jak svině. Jo. Můžete nám prosím vás něco k tomu říct, protože já jsem někam mluvil s revizákem a říkal, že se to úplně na piču zapojil ten pec. Kurva, byl tam taký problém, že ta růda, ta píča hlupa, já jsem mu dal pěkně do boku a ona šla do zatačky, ta píča hlupa. Jenomže, kurva, dým stoupá nahoru a on šel do boku a jak si se mu nechtělo fajrovat, tak jsme to museli zebrat, píčo s Peťanem, odnes pes a dát to nahoru, ať to normálně fíčí. No to tak nemůžete dělat, protože... To byl slabý tlak. Nebyl tlak. No nebyl tlak, jo, ale jako tak s tím jsem musel počítat snad, ne? Tak víš, že já to vím, hovno vím. Jako, rozumíte, to třeba bys nikdo nemohl udusit v noci, jak by spal, jako... Počítal jste s tím? Ale jo, tak já jim dám plynové masky a budou spát pěkně. Plynovou masku, a mohl byste nám nějakou tady třeba, jako, Jo, proto, jako víte co, tak doneste nám... Přivolám pasatku, no, tak pojďme, ukažte nám ji, protože my to chceme vidět, jestli tu fakt tu plynovou masku máte, jo? No tak ji vemte ju. Já vám to ukážu, jak to píčí. No tak pojďte se mnou, ukažte nám tu masku. Protože já to chci vidět, jestli to by fakt, by se zachránil ty lidi, jo, kdyby, fakt jako, protože to je jako o hubu, že? Tak zkuste ju nasadit, ať to vidíme, jak to funguje, protože fakt vy zodpovídáte za ty životy tady těch lidí, že? Jako majitel vlastně. A nechtěl bych to nějak jako někde posílat dál, aby tu přišel fakt revizák, protože... Kdyby přišel revizák, on to tu zavře, tu cimru. Mě zavřel chatu, kurva. No kurva, by to zavřel. Tak ukažte mi to, jestli to je fakt bezpečné, kdyby náhodou, tak že ty masky máte, jo? Vidíte, tu jsou oči, vole. Máš jedno oko, vole. Ano, no, vidím to. Máš druhé oko, kurva. A filtr tam ještě mi ukažte. Víš, to vypadá jak myš. A ukažte ten filtr. Filtr tu je v plné palbě, je to z roku 1260, jo? Jo, no, tak to máte starší už, ale starší model, ale... Nevadí, jeď, to se odmontuje, kámo. Víš? A filtr tu je, víš? No dobré, no tak to nasaďte, ať to vidíme. A vidíš, máš tu aj těsnění pěkně. Jo, no vidím, že plynová maska zachovala. Je to v plné palbě, všechno funguje. Co to stojí taký model? 150 000. No, tak to si kolik má? Je to drahý špos, ale já věřím, že pro tu bezpečnost a pro ten lidský život se to vyplatí. Tak ukažte mi, jestli to fakt pasuje na tu hlavu vašu. A lašíte to asi dobře vidíte, že? No, tak kurva, bo pičo, já jsem svatý jako kokot. A už jsem to zkoušel v těžké akci, kurva. Jo? Po mně, kurva, já ty baníkovci, kurvy jedny zapraskali, oni po mně pičo normálně, oni kurva po mně stříleli petardy a já jsem nemohl líchat normálně. No, já jsem zasírám, vole, jak to zapálí, to smrdí. No, pojďte, zkuste to nasadit, pane Kupačák. Jak se ta píča nasazuje? No vidíte, vole, kdyby vás to jeblo, tak ani to neumíte nasadit. Nasadím na kule? A tu špiču, vole. No, tak zkuste to nasadit na tu hlavu, no. Ne, nasadit, no takhle, asi na hlavu. Kule mě svědí, vole. Kurva, kdyby tu byl strejda bar, ten by věděl, jak nasadit. Tak, vole. Kurva. Pičo. Tak nějak to má být nasazen, no, tady toto já nevím. To je jako taška, to je úzda, že by vás někdo chtěl jako... Ale píču, to je na oběšení, ty kokot. Kdyby to Když už kurva nemůžeš dýchat, tak si hodíš mašlu a popíčí, vole. A žádné straní, kurva. A žádné straní, já si myslím. No. Že to je super. Jako, můžete to sundat, jako, už vám věřím, že se to fakt jako... Je to funkční, každopádně. No, já právě chci jenom poukázat na tu část, když jsme natáčeli reportáž u vás, jak tam ten pes tak dymil, jako to je vážně nebezpečné, jo. Takže, jako co s tím hodláte dělat? Už jste spravené? Už jste spravené? No, to nevadí, já už jste teda spravené a už ti lidi jsou v bezpečí, ano? No je to OK, však. No, nechtěl bych volat revizáka. Funguje to, vidíš to, pičí to, vidíš to, fajruje, všechno tu hoří, kurva, jo, dívej se, vidíš, oheň moc hoří, jo, je tam horko. Je to kurva, to hoří. Kurva, říkám, ne, tak, víš, já dáme si to
kurva, dívej, a počkej, já vám dám školení do piče, jak se kurva hrát na klaveropec, já rozumíš, dívej. No já myslím, že vy jste zkušený. Vemeš dřevo, vole, ale čo kulem, a chuť s tím. A dám to tam, dívej, vemu to za kusek do ruky a jeb to tam. Ale vidím, že vy to máte v ruce, to topení. Já jsem profesionál, dívejte, jak to tam... To je profesionální topič, no. To je paradička. Profesionál, vole. Ale že dáš ruku do ohně, ty chuju, nebo to spalíš jak lampa, pičo. Kurva, tak, vole. Já si myslím, že pro naše diváky to bude velká škola, že tohle uvidí. Kurva, dívej. Protože málo lidí ví, jak se topí. Dívej, jak ta piča fajruje, vole. No, to je fajer. No, kurva, ti líštím, vole. Nesilně, vole. No. A to je peklo. Víčku odbiju, vole. Dneska peklíme, vole. A dívej, tu je cítič, jo, dívej, to se zavře cítič, jo, rozumíš, tady to zavřeš a otevřeš a máš cítič plný, jo. A když na Škodovce rozehříváš motor, tak chceš dát cítič, že se motor nahřeje, jo. Rozumíš, je to stejný princip, jo. A dívej, tu je čurák do píče, to musí kurva... No, to ne pěstní, a to revízak asi přijde na to, ale. Musíš tam India to svažit, ne? Otečkem? Normálně ocet, to poleju, to poleju. Ocetem? Nebo to vyspíkám na to a to bude držet. To zalepíš, ne, vole? No, tak nějakém to zalepím a po píči, vole, žádné sraní, kurva. No. Dobře, pane Kopačák, tak děkuju vám. No, ještě nějaký, ještě něco říct? Nebo tak řekněte našim divákům něco ještě. Fakti, vole. No, já už vám věřím. Jak dívej, kurva, to by mě revízak zjebal jak psa. No, tak... Tu jsou hadry, ale pičo, tu má být, vole, tu má být taká pičovínka, vole. Víčko, počkej. Pojďte nám ji ukázat. Pičovínku má vedle? Jo. Rožní, kurva, bude tu tma. Tak a... vidíš to, tady taky poklopec. A je to změť, tak to chci dostat. No, je to změní, kurva. A to je prsten, tohle, nebo? No, to já nejde, tomu to říkám, vezmeš si mě? Kurva, Není prst. Ne, Není prst. Kurva, tam dám celou ruku, říkám. On mě pičo... Počkej, to zkusím na tebe hodit. Já jsem pičo královna, vole. Co je? Ne, pičuj. No, takže tak je to, no, rozumíš, no a... Vidím, že tu máte chlebík na zítra. Jo, chuj s tím, jako... Jo, ten se ještě sluší a ten je dobrý, vole, dívej. Jablíčka. Vidíš to? je tvrdý, vole. A hovno to mám pro ptáky, vole. Počkej, dívej. Počkej, kurva, hovno, vole, nasra. Tak, vidíš, a už to máš, a už ti neprší na hlavu, no a... To je dobré, ale máš to jako bleskotvor, jako, kurva, hrobotvor, piča, drat, a i s tím kokotem, no, kurva, a drží to jako kokot, vole, no. Piča, vole, a nebo, vole, normálně, to až tak, vole, a máš chránit. A máš klid před babama, víš? No jasné, vole, pasturnosti. A ty mi nesplaší, vole. Jasné. Koňa zavřu do garáže a drž píču, ty kurva. Dobré, pane Kopačák, děkuji vám za rozhovor. Těšilo mě. Doufám, že se ještě někdy uvidíme. No doufám, že ne, že už ten pec bude fungovat v pořádku. A tady nemusím toho revízaka posílat, jo? Jinak se dobíš pecu, ne? No, dobrý, tak jo, děkuju vám a potom to bude na ČT1, to odvysíláme, ano? Ano. Tak jo, nashledanou. A ještě nějaký vzkaz divákům? Že, kurva, topte s dřevem, bo je to nejlevnější. Dobrý, děkujem, nashledanou. Naschle.